Hele, houba, a takovej prdavej klímeček. No ten je krásnej. No ty si tak dá na houby. Jo, další houba. Že, a to je babka. No a tady další vedle ní, a tady taky. No to je úplnej babkovej háj tady. No, no teda, a tady, no to jsou hřiby, no. No, to jsou největší hřiby, jak jsem kdy viděl. To je nějaký tanečný hřib tady. A zdar hřibe, teda, to se nám to tady neprovedilo. Tak, položíme klíči tady na sluníčko. Položíme klíči tady na sluníčko, aby si ty pleskly. Já si zatím sedím tady na ten pařez, co vypadal jako židle. Aby stáka na ty klíče hnedka nemohla. Počkáme, jestli to zabere. Tak teď. A netrvalo to ani pár minut. A objevila se zlá straka. Co to je? To se krásně leskne. To se mi líbí. To já musím mít. Hej ty, podrnáči. Come on!
vysvětě se ze mé školy zkouší. No jo, já bych to zamknu. Dělat kde se nepořádek se může, nebo nemůže. To jsem přece může. Já může, může. Vy bez na místo lesátě nesmečeště. Vyjdeš, vyjdeš, vyjdeš. Vyjdeš, vyjdeš, vyjdeš. Poslouchej. Křičer v lese se může, nebo nemůže. Křičer v lese, to se může. Maybe she